Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se společně podíváme na několik různých věcí v Comfy UI, které se dají použít samostatně. Nicméně, ať jich vidíme více, tak si je ukážeme pohromadě, co se s nimi dá vytvořit. Nechal jsem se inspirovat tímto videem, kdy vlastně už jsme v minulosti dělali Consistent Characters, taky od stejného tvůrce. Nicméně v tomto případě už je to založeno na modelu Flux. A jak víme, model Flux je v současné chvíli to nejlepší, co si můžeme pustit lokálně, a potom případně v jeho proverzi je to nejlepší, co generuje obrázky v současnosti. No a v rámci tohoto videa samozřejmě všechno uvedu do zdrojů, si můžeme stáhnout workflow. Ten workflow si potom musíme upravit a ve chvíli, kdy se nám ho podaří spustit, tak vypadá asi nějak takto. Pojďme ten workflow popsat a řekneme si ty zajímavé prvky, které se objevily pro model Flux, což znamená, že už nemusíme používat jenom SDXL, i když samozřejmě vyšel teď nový 3.5 Large SDXL a ten má mnohem lepší licenční podmínky než model Flux, protože v případě modelu Flux si buď musíme licenci koupit, nicméně pokud používáme lokálně jenom jeho dev verzi, tak bohužel nemůžeme použít potom pro komerční účely. Každopádně dost bylo povídání, pojďme se podívat. Celé to flow je rozděleno na několik částí. Je to Character Generation, potom Upscale and Face Fix, protože když se vlastně vygeneruje ten obličej, tak většinou není ostrý. Potom si uložíme ty různé pózy, kdybychom je chtěli používat, například pro 3D modelování a podobně. Potom se používá nejnovější Live Portrait, kde se zjistilo, že když ten model použijí jenom k tomu, aby změnil výraz, tak to funguje. Takže se používá ten. No a potom generujeme background a snažíme se toho člověka zasadit s pomocí modelu Flux, který, jak už jsme zmínili, je to nejlepší, co dnes můžete použít. Když tedy půjdeme na začátek toho flow, tak ty jednotlivé části tady můžeme zapnout nebo vypnout. My používáme input image a input image v případě modelu Flux používá takzvanou pulit techniku. Co je to pulit technika? Existuje o tom white paper, to znamená, můžeme si to přečíst, ale jednoduše řečeno, my použijeme obrázek a nějaký text a potom tady určitě si pamatujete, že existuje něco jako IP adaptér. No a v rámci pulidu, což je zase jiná možnost, jak přenést ty prvky, to vypadá takto. Takže on se použije obrázek, text, například tady Dark Hooded Emperor, a toto nám potom vygeneruje. A právě tu techniku pulit můžeme využít v případě modelu Flux. Takže jak vidíme, tady použijeme obrázek, tady potom máme popsán character sheet, jak to má vypadat. Potom máme napsanou style a quality, jak má vypadat styl a kvalita, a potom charakter prompt a k němu se použijí prvky z tohoto obrázku, takže ten vygenerovaný obrázek by měl být podobný. Tady máme nastavení vlastně inside face, pro pulit inside face nám najde obličej a potom se na něho použije právě ten pulit, tady se používá clip loader a potom ten samotný pulit model. Jak vidíte, tak používáme, ještě si to přiblížíme o trošku víc, ať je to lépe vidět. Jak vidíte, tak používáme FlexDev FP8, to znamená ještě ve čtvrteční přesnosti. Tak a tím, aby nám to nezabralo celou grafickou kartu, protože i na RTX 3090 to bere dohromady nějakých 22 GB videopaměti, tak aby to běželo dostatečně rychle, tak používáme potom tu kvantifikovanou verzi. Tady nahráváme klip, který překládá ten text na embedding, s kterým potom rozumí ten model. Jak víme, tak Flux používá 2, to znamená T5 a klip L. Tak potom nahráváme decoder encoder, nastavujeme velikost toho obrázku, no a skrze apply pulit Flux vytvoříme obrázek. Tady ještě se zastavíme u tohoto. Tohle je jakoby obrázek s pózami. Tady je další věc mimo pulidu, která je zajímavá v tomto flow, a to je
takzvaný ControlNet Union. To znamená, tady vidíme, že nahráváme nějaký ControlNet model. My nahráváme FluxDev ControlNet Union. A ControlNet Union není nic jiného, než že někdo vzal různé ControlNet modely a slepil je dohromady. Takže například tady samozřejmě všechny odkazy potom připojím. A vidíme, že máme prostě jeden model a ten je potom schopný udělat Kenny ControlNet, Tile ControlNet, Depth ControlNet a tak dále. Akorát Gray ještě nefunguje úplně ideálně, ale to není až tak důležité. Takže ten model prostě pochopí, co po něm chceme. My samozřejmě si type můžeme změnit nebo ho necháme na auto, on se pokusí pochopit, o co se jedná. ControlNet slouží k tomu, aby nám ovlivnil generaci toho modulu a ono nám potom vygeneruje ty obrázky takto. Potom máme klasické nastavení samplingu a CFG pro Flux model. No a dostaneme něco takového. Už vidíme, jestli si pamatujete to video z minula, že Flux model to vygeneruje v mnohem větší kvalitě. U modelu SDXL to bylo hrozné, rozmazané, ten obličej vypadal strašně. Nicméně Flux model už tady to vygeneruje poměrně pěkně. A tady už potom přecházíme do druhé části, a to je Upscale a FaceFix. To znamená, my tady ty obrázky proženeme upscalerem, používáme tento model, a ve chvíli, kdy se to stane, tak my dostaneme ty obrázky upscalované. Takže tady vidíte, že nejsou úplně ostré a tady vidíte, že ta ostrost je podstatně lepší. Tady máme nějakou chybu, ale jinak ostrost podstatně lepší. A potom to pošleme do takzvaného Face Detaileru. A Face Detailer nám ještě upraví obličej tak, aby vypadal tak, jak má. Prostě používá nějaký model Face YOLO, ten nám najde vždycky obličej a ono potom to ten obličej opraví. Použije to jednoduše model, který je na to potřeba, který je specializovaný na opravení obličeje a potom to vypadá podstatně lépe. Takže potom máme něco takového a přecházíme do další části a to je Save Poses. To znamená, my jenom rozřežeme ten obrázek, to znamená tady ten původní obrázek, my ho rozřežeme a uložíme si ty jednotlivé pózy, které potom můžeme použít. Takže tady to vidíme, že to potom máme takhle rozřezané. Tak, teď se dostáváme k další věci, což jsou emoce. To znamená, používá se tady Advanced Live Portrait Expression Editor, kde vlastně my řekneme, co chceme, aby se stalo. Můžeme si samozřejmě potom přečíst v GitHub repozitáři. A my tady jednoduše nastavíme, že třeba Wing 23,5 a vidíme, že daný obličej mrká. Takže tady nám mrká, potom tady měníme úsměv, případně můžeme měnit i celou hlavu. On na to existuje potom i nástroj, kde můžeme klikat a on to mění, ale tady to musíme nastavovat takhle a vidíme, že obličej se usmívá. Případně tady máme další možnost, anebo tady můžeme mít, že něco jí vyděsilo, nebo že se diví. No a potom s pomocí Flux modelu zasadíme ten obrázek do pozadí, zase vidíme, že ta konzistence té osoby, kterou jsme vytvořili, je dobrá a tím, že Flux model i ve verzi Dev je opravdu extrémně kvalitní, tak vidíme, že nám to zasadilo, že to opravdu vypadá, že to do toho prostředí patří. Teď potom vždycky máme popis toho prostředí. A tady samozřejmě máme ControlNet, který nám to tam potom pomáhá zasadit. A používá se LineArt, to znamená tam nějaký preprocesor, který vytvoří LineArt toho člověka v nějaké pozici, protože vidíme, že ta pozice je víceméně zachovaná. A díky tomu, že použijeme ControlNet, tak my vygenerujeme potom jenom to jiné pozadí a Flux si s tím poradí a propojí to dohromady. Takže samo o sobě to flow, když se na něho podíváme, může vypadat děsivě, ale ta myšlenka, kterou jsem tady s vámi chtěl sdílet, je jednak pulit, to znamená, ten můžeme použít samostatně podobně, jako jsme používali IP adaptér u SDXL nebo SD1.5. Potom ControlNet Union, který taky existuje už pro Flux.
a v tu chvíli můžeme, když použijeme ten jeden model, tak asi můžeme stáhnout preprocesory, které nám vytvoří třeba OpenPose, nebo nám vytvoří Kenny obrázek, to znamená, kde budou zachyceny hrany a potom tím ovlivníme generaci toho modelu. To znamená, můžeme prostě použít ten nejlepší model, co máme teď k dispozici, Flux. Samozřejmě, pokud bychom to chtěli potom použít pro nějaké komerční účely, tak buď si musíme koupit licenci u Flux, anebo použijeme SD 3.5 Large. Ten samozřejmě nedosahuje takové kvality, nicméně byl uvolněn před nějakými, dejme tomu třeba 5-6 dny, takže komunita se na to vrhne a určitě brzo model SD 3.5 Large bude dosahovat velmi blízké kvality modelu Flux. Nicméně Flux už vydal verzi 1.1 Pro a ta zase utekla všem. Takže pokud chcete opravdu to nejlepší, to nejkvalitnější, ale nespustíte si to lokálně, tak je to Flux. A pokud chcete něco velmi kvalitního, ale zároveň, abyste byli schopni to využít, tak můžete použít SD 3.5 Large. Takže tohle je jedna z možností s využitím Pulit a ControlNetu, jak generovat poměrně dobře kontrolovatelné obrázky. Díky Live Portraitu můžeme potom měnit i výraz toho člověka a potom, když bychom to nahráli do dalších AI toolů, tak už s tím můžeme dělat prakticky cokoliv. Takže tak. A to je vše, co jsem vám v tomto videu chtěl ukázat. Takže už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát co nejkrásnější zbytek dne. A pokud chcete pokročit na takovou úroveň nebo být schopni spustit takovéto workflow, tak nezbývá nic jiného, než to zkoušet. I v mém případě mi to zabralo hromadu času, než jsem pochopil, jak takováto flow zprovoznit nebo případně vytvářet. Ale slibuji, že když tam vytrváte a budete pokračovat, tak se brzy dostanete na úroveň, kdy už bude jasné, ano, toto musím propojit takto, tamto tamhle tak. Možná ještě jedna věc, kterou bych zmínil, je ta, že v minulém videu jsme ještě dělali LoRa training a pokud uděláte LoRa training, tak samozřejmě ten Flux model potom bude ten daný charakter zasazovat automaticky, protože si zapamatuje a nemusíte dělat nic tak složitého. Prostě byste sem jenom nahráli tu LoRu s tím modelem, použili byste klíčové slovo a už by vám automaticky toho člověka vygenerovalo. Mohli byste odmazat velkou část toho flowu. Takže tak, a budu se na vás těšit zase příště, tak zatím.